Krásný dobrý den, milí příznivci tradiční astrologie. Čeká nás trochu zátěžový týden. První 3 dny bude Luna putovat znamením Štíra. Ten ovlivňuje intimní oblasti. Je důležité vyhýbat se prochladnutí a pít vhodné detoxikační čaje. Zbytek týdne bude ovládat Luna ve Střelci a poté v Kozorohu. Obě tyto znamení mají vliv na kyčle, bedra, na stehení a křížovou kost. Cokoliv pro tyto oblasti uděláte, tak se projeví dvojnásob. Nenoste těžká břemena, naopak vám velmi prospěje masáž. A nyní konkrétně, co vám věští hvězdné konstelace na tento týden? Prvním znamením zvěrokruhu jsou berani. Vy, co jste se narodili jako beran, dávejte si tento týden v práci pozor na detaily. Jste-li býk, buďte předvídaví a nepodceňte žádnou situaci. Blíženci, vy se budete v práci trochu nudit. Určitě se teď nebojte zkoušet nové věci. Raci, vy získáte spoustu nových vědomostí a pozitivní pracovní zprávu. Lvi, vy budete tento týden řešit vlastní zevnějšek a podaří se vám rozjasnit dny svému okolí. Pany, dopřejte si mezi každodenními starostmi trochu vzrušení a vydejte se do přírody. Váhy, vy se po delší době vrátíte ke svému koníčku. Podzim totiž probouzí vaše umělecké cítění. Štíři, s vámi budou cloumat různé vášně a pracovní firmol. Vydejte se proto kvůli zharmonizování do přírody. Střelci, vyplatí se vám investovat svou energii jen do těch nejdůležitějších plánů. Na všechny určitě nebude čas. Kozorozi, vy si dejte nyní pozor na karamboly ve vztazích. Vodnáři, vám nyní vztahy velmi utuží procházky ve dvou. A zvěrokruh nám uzavírají ryby. Vás podzim svádí k zádumčivosti, tento týden se vám ale podaří jim vzdorovat díky vašim blízkým. Ať jste jakékoliv znamení, zjistěte mnohem více o své budoucnosti a zavolejte našim věštcům na telefon, který vidíte tady pode mnou. Jsou vám k dispozici 24 hodin denně. A nezapomeňte na to nejdůležitější, dejte si ten správný záměr. Teď je ten nejlepší týden v mém životě. A bude. Pro Astrohled Elinor Kulíšková.